Vyjdeš, ahoj, ahoj. Ahoj, Nimble. Dávám na tu levou mapu, levou mapu jsem dal. Takže můžem dostat bat z nějaké abuse arény. Dobro. Podle mě už tam nás mají připravený čtyřové stránky. Němci tady no, spadl, kámo. Tak dobrý teammate, normálně jsem začal balit lava, jak jsi to řekl. To se dělám brhl. Já jsem mě to uklozlo zlato na konci. Tak jste mě taky začal balit lava. A není to tím, že jsem spadl já. Počkej, taky první modu. 20%, kurva, mě to uklozlo na konci. Ještě jednou? Hej, má to všem nějak klouže, ty vole. Já mám na konci, ale já tam vole, dávala. Kama, už si vibuju dýně. Já taky, kámo. Já už jsem ve stromě. Kde ta česta? V tom, jo, tady nahoře. A vím, asi mi skipl. Třetí modul, jednoduchý. Už máš hotovej? Co, třetí modul, no. To jsem. Ty máš hotovej? No, jakoby nevím, smál se smí, ale já už jo. No tak to určitě, protože... Já už nahoře jedu. A nade mnou. Já už skáču čtyřku. Dobře no, tak já začnu nějaký tryhardit. Ne, to jsou kola skrovaný květináče. Ještě jednou zavrtáj, ještě jednou, přísnám bohu. Slyšíte to zase? Jo. Jak dopoledne, zase. Vole, chytám rapli. No. Kurva, já jsem to nedoskočil. Kamo. Tak zkusí ještě chvilku vrtat. Ne, kamo, poslední jump. Četvr, nejde nic. Kamo, skurvený květináče, mě se to lobotom. Chytám rapli, ty květináče. Já jsem se vyhodila z trajektorie třeba. Ha. Dobrý, já jsem, už to mám, už jsem vole, jsem skok předtím, jestli nedal ten skok, tak se zabiju. Dobrý. Já jsem nadal ten skok na to Ender chestu. Why you so bad, man? Why you Batman? Why you so bad? Why you Batman? Nežte piču, jste úplně slabý, nechápete moji mozkovou kapacitu. Jo, no tak to, vlastně. Já jsem asi, nevím no. Ještě klepej ty kokot, ticho. Let's go, pětka kam. Já nejkam skočit. Tam? Jo, jsem. Co tady mám dělat? Dobrý. Nekam zka... Kam mám jí tady? Na ty pětce. Kámo, já nevím. A máš všude šipky, kámo. Jo, super. Z každé šipky jsou mi úplně k hovnu. Musíš jít, kolik chceš procent. Jo, aha, tady je druhá šipka. Musíš dovnitřku a ta máš šipku dolů na žebřík. No tak to mi neřekla jiná ta šipka předtím. Čestka, dík, bro. No, a tady šipku nemám, ale tady mám velkýho traitera. A skáč. A kam mám jít teď jako od té bedny? Jo, nahoru. Kurva. Mě taky někdo neřekl, jsem si musel zjistit sám do piči zase. Teď ty se to teďka na poprvý, tak tady ten model dojdu, protože se nechci rozčilovat. Tu pětku? Mhm, teďka, jestli nedám na poprvý, vůbec... tak to dojdu. Kam? Nice, sice asi se nevzal čestu. Ale to seru. Dobrý. Aha, kámo, já určitě nevzal čestu. Tam mám i tady v té pětce. To má šipky, tady nevíš, česta, ne? Tam se nedostanu, ale. Máš tam dvě šipky. Poťo, no, já však... přišel o jednu čestu a nemám to mám nic. To mám i dovnitř, jako? Já nevím, co myslíš. Co mě chtáš vůbec, počkej. Kámo, nejsem schopný udělat ten jump, vole, jak to máš jenom proskočit, vole, jakože to je. Já vůbec nevím, kudy běhám, ochu, co dělám. Ta čestka. Ty vole, dávalo se jede, ale. No moc jsem, teď jsem celkem dojel, kámo, že... Dobře, tak ne, tak já jsem... Já úplně nechávu. Teďka na sedmičce. Bobby? Kamu, víc klepy, prosím tě. Kamo, já jsem jak dobrý v této týbeny hře. Zlatí? No. Te pětce? No. Čet, jsem čurák v této týbeny hře. Viděli jste to čet, jak jsem obskočil? Tam mám jako skočit ten strom. Vnitřku. Tam jsou žebříky. Tam jsou dvě šipky, tak tam máš jednu šipku jakoby doleva a dozadu, například. Kamo, mě to... Hledáš prostě dvě šipky. Na těch barvách. Já jsem tady úplně vevnitř někde už. Co to mechtáš? Musíš být nahoře, na těch barvách. No to jsem, no. Na té růžové. Tak se no. Kurva, tam jsou dvě šipky. Kámo, já jsem zase nedoskočil. Ale jak tam mám jako doskočit, to je tak. Tam je žebřík. Kde? U té druhé šipky. Co? Nemůžu odpovídat, jinak zařu. Já jsem to čouknul. Já ho literárně asi nevidím úplně. Ty pojď, já teďka prostě nemůžu. Literárně. Já jinak vole pičo, jak šli zařvu. Já nevím, kde je tady ten zlato na té takové žluté je žebřík jeden. Úplně nudnej, zbytečný modul tohle z toho. Jo, tak to si počkej na ten další kam. Piči! Na osmičku? To je si easy. Ne, my jsme na tom stejném kámo už.
Aha, no, na tak. Žluté. Let's go, šestka, kámo. Kamo, přísahám bohu, že někomu ukopnu hlavu. Hard Rider? Dobré, bro, gratuluju ti. Kamo, jakoby mě to jde ten modul a to jsou prostě pak na konci ty dlouhý jumpy a to já nerada. Já jsem asi prostě hloupá. Já prostě, já jsem vždycky brain dead a neskočím double jump, nevím proč. Já to prostě nepoužívám. Já jaký nevím double jumpy? No já jakoby nevím proč neskáču. Já třeba dvakrát normálně to neskočím prostě a až vole po osmý mi dojde. Proč neskočím double jump třeba jakoby? No, to se mi taky stalo. Jak se nám dostat tam nahoru k tomu žebříku? Skoč tam. Dík. Kámo, nechal jsem v devítce tu vole, teda v šestce kámo ty debile, už jsem se bál, ne? Ty devítka. Já jsem jí vzal, ona byla nahoře ta kejsa. No a já si tam neviděl, prostě jej přehlíbu. No tak škoda, že se slepí, no. On super teammatea. Já prostě nevím kam to teammate, ale leží na tom stejně dobře jako ty, takže drž bu. Jo? Jo? Tak sleduj ty debile. Ale boom, žebřík. Dej mi tu bednu. Boom, chestplate. Enchant, co jsi udělal pro tým ty? Osmička, kámo. Boom, osmička. Co jsi udělal pro tým ty? Kámo, jak máš to v té sedmičce skočit z toho žlutý oranžového mostu? Dobrý, já to mrdám, já prostě nevím, kam tady mám skočit. Pičo, by mrdanej spičenej modu. Jak se máš? Počkej, hnedka ti odpovím se z jedenáctky. No, ale já jsem devítce. No, já ti říkám, že za chvíli ti odpovím z jedenáctky. Ty no, pičo, někomu kopnu hlavu, počkej, ale. Co tady mám jako dělat? Jsem v devítce. Let's go. God fucking gamer. Kamu, tak sorry, ale to bylo úplně easy, mám pro tebe iron chest plate. Jo, se možná bude hodit. No, nevím, jestli máš nebo ne. Kurva, jsi to pojebal tu devítku. Ne. Devítka je teda pěkně nechutná, dobrý. Kámo. Ne, co se děje? Co tam nemůžu jít? Potom, to co děje. To je? Joha? To musím mít jako reálně... No, tak joinknu si tady takhle bednu, mám to píče. Nevím, mám minutu na to jehnout tu bednu, jo? Tam můžeš vyskočit. Má tam nejde jít, ale můžeš na to kliknout v žebříku. To prvního třeba, jo. Ale já kámo nemůžu, tam ani jako, mě to nejde. Já se tam nedostanu už ty vole. Tady ten dlouhý jump a pak na ten žebřík. Ale nejde mi to absolutně. To je easy. Ty debile, není. Pochu, připadám si jak na NASCAR driver teďka. Kámo, nejsem schopný dát obskok z toho stromu, kámo, na ten blok. Kámo, on to dal, ten zelený. Tak mi dá pak ty věci. Ovejte, já to mám stejně. Pojď k hovnu mu je to. A dávale, musíš tam dostat. Kámo, 10.41, prostě tě přestaň to spamovat do piči. Kolikrát jsem spadnul. Kámo, jsem full iron a chainová helma. Je to jenom někde byl. Tak jestli jsi full iron a chainová helma, tak jsi jakoby full iron. A jo vlastně. A bych potřeboval nějakou helmu. Zlato mám pro helmu tebe, chainový ty. Helma mám piči. Mám za to helmu, Baťo, pro tebe. Prohodou na to, že prostě je tam vymrdaný modul. No, ale jestli chcete, mám tři enchanty, kdyby jen potřeboval. Tak mám enchant, no. Kde seš? Kde Bořek? Boutý. Uklid nás, tuj, uklidni se, pičo. Kámo, on je totálně zničil. Tak jsem zničil já jeho, kámo, on je full iron. Ne. Pojď Livene, na otočku. Ty tady fialovi. Já tě pusinku. Zbího. Tak ta bolela třeba. Pojď a pojď za mnou, čum tady ty berem, tady ty berem. Ber je. Normálně ber, pojď čum tady, do rohu zamlátíme. Nice. Minus. Je to mátím tebe, pičo, sorry. Ale Luky, ty zvuky. Zelená, bum. Minus. Tady je, nevidíme nic, jakoby, že jo, jdem pryč. Ale tady je znovu týpek. Pojď, hele, už se to rozmysleli. Už jde alfa. Pomoc, pod mene. On utekl, v pohodě. Já nevím, kde seš. Pohodě, jsi chill. Hantitě, pojď. Jdem je. Kombičko se zadu. Já jsem minus, v klidu. Já tě zbiju. Co? Potřebuju. Tak sorry, já teďka válčím s Livenem. My jsme totální. Tak si vem Duffy. Nemektej. Ale teď mi tady udržujeme mír a bráníme se navzájem, WTF. Hej. Double. Kámo, kolik mám killů chat, vidíte to? Jak lásko? Já jsem třeba ty mega dál, dobrý. Ty vole, dávno s tebou budím jako. Livče, jo? No, co je? Budeš furt zmrt? Do prdele, ne. Tak čím se... Sorry, je to teammate. Boťo, co potřebuješ za věci? Hele, boty ironový. Duffy, chceš se být nebo ne? Nechci. Tak mě nebíj, ne? Tak mě nebíj, ne? Na bacha je Davel. Čo, Duffy? Lupni kompasem. Vy jste
fakt směl. Lesko, oni mě šikanujou. Chci nějaký věci? Já silu tím, a ti šikanou teď. No, super. Děkuji. Kolik máš hapeček? Přítel za všechny pra... Dvě! Yeah! To jsi byl rád, to jo, vole. To dání impostor, Rafi. Ne, je mu fakt malinko. Já vím. No tak mě nechám. Promiň, musím ti lupnout. Pustí mě. Nechám, takhle si vás necháme v klidu, že jo? Já třeba nevím, proč radši nevyzabíš spičený kiwi, který tě pak vyndá, vole, a budeš mě nevyndá. A já taky by to doskákal, pojďme najít to zrovna. Já nevím, kde je. Jde? Tamhle. Kámo, doslova nic nemá ten kiwi. Totální slabý kokot, pojď sem. Potom. Kopnu mu hlavu z otočky, pojď. A bude. To bude strašné. Ale chápeš, že on bude utíkat celou hru? Protože je kokot? Kurva, poučiny. On nemá meč, ten debil, podle mě. On nemá meč na vele. Fakt? Já si myslím, že nemá. Au! Hej, já do tebe. No 100% nemá. Já utíkáš, zlato. Kde je? Kámo, chci pomoct, a kde byl? Ty vole, Davalos, ty tam máš nějakou 10-hodinovou verzi toho Ocean Mana, či? Co? Tam máš nějakou 10-hodinovou verzi toho Ocean Mana, či? Já to neslyším. Proč? Já se tam ty debile, ty to hraju. Tak teď už budu brečet. Lásko, můžeš se zastavit třeba na 3 vteřiny, nebo budeš tady furt běhat? Ne. Tak už má čantovaný meč, Davale. Je to piči. Co jsi udělal? Davale. Musíme vás být oba. Jdem jim pomoct? Za tebou jsem, pojď. Jdem, on má teďka čtvrný meč, to vybijem. Vybijem normálně together. Ty pičo, chuta, hlavně bolí jak zmrt. Kámo, tohle není týmování, tady tohle prostě, kámo. Zbavování se konkurence, jdi do piči prostě. Pam. Musíme najít toho lobotoma. Já ho hančím tady. Kde ten kiwi, skurvy syn? Tady Luky, pojď zabít Lukyho. No pojď, tak mi lupni. Couvej. Bum. Jdi za výžer, jsi zmrt. Tak, bacha, zlatou hni. Lásko. Pojď. Jdem tam, vidím ho. Jdem a paďo. Kamu, nechci se, ať vás... Uni, zlato, uni. Uni, jdi pryč, nefajť ho. Měl jedno HP. Jsem tu, neboj. Dostal kombo. Totální nářez. Nice. Au. Promiň, síla zvyku. Je, promiň, já jsem si nevšiml, že jsem jmenuješ Liven. Bum, je tady, pojď, dej mu. Hele, 2, 3, 4, 5, a couvej. Bum. Pojď. Beru si, čus. Tak. Ty jsi vzal ten meč, ty jsi. Nevzal, vzal jsem boty, čau. Ty jsi nevzal enchantovaný. Ne, ty jsi to tam někdo pojebal, ty věci. Ne, já jsem vzal jenom ten. Jo, to by říkal každej. Tak. Koho zbijem nejdřív teď? No, tak se rozdělíme. Tak jo. Liven je vocem. Jo, já jdu. Ne, počkej, já nechci být na Lukyho. Luky, proč? Tak já si vezmu, mě to jedno, on je slabý. Dobrý, tak já zbiju všechny, vole. Jo, já jsem s Luky se udělal tým, ty vole, tak jdem do obou. Počkej na mě, Davale. Dobrý play. Kdybys měl pavučiny, hochu, a jebl mu pavučinu, tak se pohčiju. Pomož mi, Davale. Couvej, jeb na to. TNTčko bolí. To nedávám. Couvej. Bum. Kurva, dostal heal. Tak to je zrada, hochu. Kámo, neumři. Já Luky se vyvěřím, to je můj teammate, kámo. Neumři, Bončo. Luky, stej, Bončo. Mám ho trapnutýho. Nemůžu. Ne, yes. 7 kilů. 8 kilů, kámo. My jsme legend. Já jsem do těch trendyček chtěl na... Let's go, kámo. Down on myself, hope you're doing well.